Psi dělají ty nejpodivnější věci, ale věděli jste, že každá z nich má svůj důvod? Jako třeba to malé kýchnutí, které dělají při hraní. Všimli jste si toho někdy? Ne, to není jen kýchnutí, to je tajný signál. A proč vždycky chtějí lízat vaše nohy? Myslíte si, že je to čas na propojení, že? No, takhle to vlastně nefunguje. V tomto videu vysvětlím tato bizarní psí chování. Začněme klasickým pohybem. Váš pes na vás položí tlapu. Možná si myslíte, že chce jen pozornost, ale je toho víc. Někdy je to jejich způsob, jak říct: hej, jsem tady, všimni si mě. Jindy je to uklidňující gesto, jako psí verze držení se za ruce. Pokud váš pes dělá tohle během hlazení, může říkat: pokračuj, líbí se mi to. Může to být také známka stresu nebo nejistoty, zvlášť pokud vypadá úzkostlivě. Dávejte pozor na jejich řeč těla, jsou uvolnění nebo napjatí, pokud vypadají neklidně, mohou potřebovat ujištění. A ano, někdy chtějí prostě jídlo. Buďme upřímní, psi mají pamlsky vždycky na mysli. Zajímavé je, že toto chování se vyvíjí už od raného věku. Štěňata se rychle učí, že položení tlapy na vás přitáhne pozornost a dostanou, co chtějí. Je to jednoduché, ale neuvěřitelně efektivní gesto. Pokud chcete lépe porozumět tomu, co se vám váš pes snaží říct, sledujte kontext, kdy to dělá, jak vypadá zbytek jeho těla a co následuje potom. Takhle zjistíte, co přesně se pokouší komunikovat. Další populární věc, kterou psi dělají, je kýchání při hraní. Vypadá to roztomile, ale ve skutečnosti je to způsob, jak udržet věci zábavné a přátelské. Podle výzkumníků z Londýnské univerzity psi používají kýchnutí během hry k signalizaci, že si jen hrají, nezačínají boj. Všimnete si toho častěji během drsné hry, zvlášť když zápasí. Toto malé kýchnutí pomáhá vyhnout se nedorozuměním mezi psy. Pokud váš pes kýchá na vás během hraní, pravděpodobně se vám snaží říct, že vám důvěřuje. Takže příště, když váš pes kýchne uprostřed hry, nebojte se, nejsou to alergie, jen pozitivní energie. Kýchnutí během hry jsou častější u mladých a energických psů, ale i starší psy je používají. Pokud si všimnete, že herní partner vašeho psa se stává příliš intenzivní nebo agresivní, rychlé kýchnutí může situaci uklidnit a vrátit hru do normálu. Je fascinující, jak psi vyvinuli tento tak jemný, ale účinný komunikační mechanismus, aby udrželi zdravé sociální vztahy. Pak je tu toto zvláštní, ale roztomilé chování. Psi se převalují na záda. Možná si myslíte, že chtějí škrábání na břiše, ale to není vždycky pravda. Někdy je to způsob, jak ukázat podřízenost, zvlášť v přítomnosti jiných psů. Ale během hry může být převalování na záda taktikou. Výzkumy z univerzity v Lethbridge zjistily, že psi používají tuto pozici k obraně nebo k překvapení herního partnera. Viděli jste někdy psa, který se převrátí a pak zahájí hravý útok? To je strategie v akci. Převalování jim také pomáhá poškrábat těžko dostupná místa a ano, někdy si prostě užívají pocit podlahy. Kdo nemiluje dobré protažení? Co je ještě zajímavější, je to, že menší psy často používají tuto taktiku při hraní s většími psy. Je to chytrý způsob, jak vyrovnat podmínky a vyhnout se přetížení. Pokud se váš pes převaluje na záda před vámi, může to být známka úplné důvěry, odhaluje nejzranitelnější části svého těla a ukazuje, že se u vás cítí bezpečně. Další chování, které lidi překvapuje. Psi milují kostky ledu. Není to jen proto, že jsou studené. Kostky ledu jsou jako křupavé pochoutky, které jim pomáhají se ochladit. Je to obzvlášť užitečné v horkých dnech, kdy psi potřebují rychlý způsob, jak regulovat tělesnou teplotu. Žvíkání ledu může také uklidnit štěňata při dentici nebo psy s bolestivými dásněmi. Někteří psi prostě milují texturu a zvuk chroupání. Pokud je váš pes posedlý ledem, nebojte se, je neškodný v umírněném množství. Jen jim nedávejte velké kusy, které by mohly představovat nebezpečí udušení. A buďme upřímní. Sledování psa, jak honí kostku ledu po podlaze, je zábava pro všechny. Můžete proměnit kostky ledu ve zábavnou aktivitu přidáním malých kousků ovoce nebo dokonce psích sušenek před zmrazením. To promění jednoduchý pamlsek v interaktivní hru, která je udrží zaneprázdněné a hydratované zároveň. Mnoho veterinářů doporučuje kostky ledu jako zdravou alternativu ke kaloricky bohatým pamlskům. Teď si povíme o škrábání koberce. Tohle není jen náhodné ničení. Opravdu to má svůj účel. Vědci zjistili, že psi kopou a škrábou povrchy z instinktu. Ve volné přírodě by psi kopali, aby si vytvořili pohodlné místo ke spánku nebo ukryli jídlo. Váš koberec je prostě nejbližší věc k zemi. Psi mohou také škrábat před ulehnutím, aby si udělali postel pohodlnější. Pokud váš pes dělá tohle obsedantně, může být úzkostlivý nebo znuděný.
Zkuste mu dát měkkou deku nebo speciální hračku na kopání. A pokud se bojíte o svůj koberec, koberce existují z nějakého důvodu. Kopací chování je hluboce zakořeněné v DNA psů, zděděné po jejich předcích vlcích. Navíc škrábání uvolňuje feromony z žláz mezi polštářky tlapek, čímž označují své teritorium. Pokud si všimnete, že váš pes kopá víc v létě, může se snažit dostat k chladnějším vrstvám země nebo materiálu, chladicí instinkt zděděný z divočiny, pak jsou tu zoomies po koupeli. Víte, jak to je? Váš čerstvě umytý pes začne běhat, jako by právě vyhrál v loterii. Říká se tomu fraps, šílená období náhodné aktivity, a je to naprosto normální. Po koupeli se psi cítí divně, možná kvůli mokré srsti, vůni šamponu nebo prostě úlevě, že to skončilo. Běhání jim pomáhá zbavit se přebytečné energie a rychleji se vysušit. Někteří psi se také mohou snažit obnovit svůj pach, protože nemají rádi, když voní po květinách. Pokud váš pes tohle dělá, nebojte se, je to jen jejich způsob, jak se vypořádat s chaosem času koupele. A buďme upřímní, sledování mokrého psa, jak zoomuje po domě, je zábava na nejvyšší úrovni. Zoomies se neomezují jen na čas koupele, mnoho psů je má po stresujících situacích nebo prostě když jsou velmi šťastní. Je to přirozené uvolnění nahromadění energie a endorfinů. Někteří odborníci věří, že toto chování pomáhá psům zpracovávat intenzivní emoce. Takže příště, když uvidíte svého psa běžet jako šílený po domě, víte, že je to jen jejich explozivní štěstí projevující se fyzicky. Další zábavný zvyk. Psi milují ležet na vašem oblečení. Nejde jen o pohodlí, jde o vůni. Vaše oblečení voní po vás, což je pro vašeho psa uklidňující. Psi mají neuvěřitelně silný čich a být obklopeni vaší vůní je činí bezpečnými. Je to jako jejich verze vážené deky. Je to obzvlášť běžné, když nejste doma, protože vaše vůně pomáhá zmírnit separační úzkost. Pokud nechcete psí srst na své oblíbené mikině, zkuste jim dát určenou deku s vaší vůní. Ale buďme upřímní, stejně si vyberou vaše oblečení. Jste jejich oblíbený člověk. Čich psů je přibližně 10-0 až 100-0krát silnější než náš. Pro ně není vaše vůně jen příjemná vůně, je to kompletní mapa vaší identity, kde jste byli a s kým jste interagovali. Proto si psi často vybírají přesně ten kus oblečení, který jste nosili naposledy, vaše vůně je tam nejčerstvější a nejsilnější. Nakonec si povíme o té nejpodivnější věci. Lízání nohou. Není to jen proto, že vás milují. Studie z Tokijské univerzity zjistila, že psi přitahují slané chutě a lidské nohy jsou přirozeně slané, takže ano, pro vašeho psa jsou vaše nohy v podstatě pamlsek. Ale je to také známka náklonnosti a pouta. A lízání. Uvolňuje endorfiny u psů, díky čemuž se cítí dobře. Někteří psi to dělají jako způsob komunikace, zvlášť když hledají pozornost. Pokud vás to irituje, jednoduše je přesměrujte hračkou nebo pamlskem. Lízání je chování, které se psi učí už v období štěněte, jejich matka je lízala, aby je vyčistila a utěšila. Pro dospělé psy se lízání stává způsobem, jak projevit lásku a loajalitu. Zajímavé je, že někteří psi lížou určité lidi víc než jiné, což může naznačovat silnější emocionální pouto. Pokud váš pes líže obsedantně, může to být známka úzkosti nebo nudy, takže mu poskytněte více mentálně stimulujících aktivit. Teď víte, proč váš pes dělá všechny tyto zvláštní věci a už se na ně nikdy nebudete dívat stejně. Ale co když vám řeknu, že váš pes může také vědět, komu byste neměli důvěřovat? Takže se podívejte na naše další video, abyste se dozvěděli víc o tom, jak psi mohou rozpoznat špatnou osobu dříve než vy, protože pokud se váš pes začne chovat, zvláštně v okolí někoho, opravdu musíte dávat pozor.